Trochu to vynechává, ale ne? Jen trošičku. Chci se tam zkus zatlačit. Co nejde? Zkus se to trošičku dotýkat a říct mi, až to začne tisknout. Jako až se to začne vstávat dovnitř. Už? Nic? Ne. Teďka trošku něco. Nevím, no. Jo, už. No tak už asi ne. To je něco špatně. Jo. A jim to tisne úplně perfektně, tyjo, to jsem sám překvapený. Na první tisk. No ten exteriér musím spravit. Nevím, proč to nebylo. Aha, já už vím proč. Mě klesla teplota toho. Z nějakého důvodu. No protože si odstranil to. Ne, tohle měří teplotu. Ne, ale... Mně se přestal nahřívat hoden. Proto mi to netiskne. A spraví to jde? Jo, teď jsem to spravil. Teď něco vypadlo. Jo, škoda. Hýbe se tamto. Co? Tamto se hýbe. Nevím, co je tamto. Tož to zelené. Víš to? Kvůli tomu Aha, to vypadlo. jo. To vypni, ne? První porucha. Ne, to se nestane nic, tak se přestane hýbat tak.